Mladí, mladí, jazz! Tady je nud. Ahoj, asi se nemusím ani představovat, ale moje jméno je Pepa. A rád bych vás pozval na Mladí ladí jazz Open Air, a to 30.4. o 14.30. Tady. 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 Tady na Karláku. A bude to zadarmo! Je to přece jazzová oslava republiky. Můžete se těšit na The Herbaliser, Oranem Etkinem, Laczem Déczim. Bude tady jídlo, pití a výstava o historii jazzu. Tak přijďte!